Ơi, chào đây. Show. Ơi, asi 20. díl nebo 19. teď nevím. Minule jsme skončili tam, že bylo to hodně. Prošli jsme celou nemocnici, Joela shodil jeden voják, nebo kdo to byl, z takového balkonu, nebo co to bylo, na takový velký drát, který mu propadlo břicho a tak padl do bezvědomí a my se teďka hrajeme za Ellie a máme se o něj starat. Takže šli jsme taky pro Jelena, pro nějaký masínko, ale našli jsme tady nějaký neznámý lidi, nějakého George, myslím, že se jmenoval, a James, a teďka tady máme zabíjet klikry. Máme lovockou pušku. To se jako bych rád, ale to by bylo teď vybírat, ale tam si nic není. Pecka. Ale zvládne, ne. Ne. Dobré. A bude horší, jak tu bude klikra. A teď se to sejvalo. Tu to nevěřím, že se to sejvalo. A nebo ne. Asi hej. Ne, tak to se nesejvalo. Čic, škoda. Bacha. Dobrá. Někdo? Ještě nějaký pán na holení? Protože asi ne. Tak asi jo. To mám naboje. Tak podělej. No dobré, že to slyším po sedmé. Možná kdybys to tahal tady odzadu, tak by to šlo líp. Já jsem si to nenabil, kamo. Jsou. Dáš mi ještě náboje. Co mu trefil? Oh!
píčovi. Yes. Otevř to. Tam nic není vpravo. Sejvalo se to? Ne. No. Jestli se to nesejvne teďka, protože vím, že tady bude blout, tak už to dál asi nehraju, protože to nedám. No, se s tím se to nesejvlo. Vím, že tady teďka bude blout. A to je, že to bude blout, co? Jo. Jo, jo. Třebuji náboje. Ty nemám, takže... Nevím, jestli zrovna teď tu přímo, ale možná teďka někde tady. Jo, sejmo se to. Tak teď jo, no. Někde tady by měl být blouder. Oho. Stay close. Oh. Hey kid, you all right? I'm fine. Clickers. Get out of there. Co by ty vyplýtval právě na náboje? Stojíme jako kašpaři. Nemám nic. Tak, to nevím, jak jsem udělal. Dobře. Kam teď? Tu? Mě tam má vysadit, ne? A tak jsem... Tu klikři nejsou, ne? Jsou. Tak, teď jsem to trochu podcenil, dobré. Přívěsek světlonošů. Travis Krištof. Skupina Krištof. Krištof. Sleduješ Krištofa? Ne. Ale znáš ji, ne? Ano, to ale. Tak, sem. Dědo. What the fuck? Jeez. Looks like someone already fought those things and lost. Žádný vizura neboj.
nic nebude. Šíp jeden. Halo. Bombička. Můžeme takhle bojovat? Jo, to se dá. Jsem neměl u sebe, já myslím, že jsem si bral tu flašku, to nebyl flaška. Málo cihel tu je. Tak, mám tu flašku. Jednou kolikrát si nech. Tady jsi to měl savenout. Jenom, že máme zničující, tak nemůžu. A tady nemám jak střílet. Jestli myslíte ten jeden luk, jo, tak to neberu jako žádnou střelu. No právě. No tak jak to, co mám dělat, kamo? Tak ho chyt. Nemůžu ho chytat, tady se to nedá. 2 hours later. Přeživší je to sama. To žerame těžká. To je to samé kontrolní stanoviště, takže to je pohodě. Pochybuju, že to bude víc věcí. To je to samé, cihla je ta samá. Mám pocit, že to byl jenom jeden šíp. Je možné, že to je víc věcí. No, že ten boulder není tu o kousek dál, já teď nevím. Dáš, jo, dobře. Možná, že v té zničující tě víc nechává. No. No.
Ale už to bude dobré. Kamo, zaklepej. Nemám na čo? Na stůl. Už. No vidíš, výborně. Jsem si měl udělat ten. Aha, tak dík. Lekarničku. Nesejvlo se to, sejvlo. Čuhu, no věřím, jako lidi, sorry, ale opravdu na to zničující se to opravdu nedá, lidi. To se sejvlo. Já jsem chtěl toto. Prvně se zbavím ramerů tady. Teď si na řadu klikr. Ještě jeden, no. Dobré. Náboje. Přesně tak, to je blouder. Co je? Bloudr už tu není? Asi nie. Dobře. Jsme asi dali. No, tak si to asi... Jo. Můžeš nastavit naspäť. Mhm. Tožíme si jednu. O co jsme v podstatě to? Jsme, s tady těma nabojima jsme na tom stejně, akorát jsem získal 5 nabojů do pistolky. Což nevím, jestli jsem úplně vyhrál. Tak každý je důležitý. To jsou ještě dva náboje, ale myslím, že kdybychom hráli normálně na zničující, tak tady bude jeden náboj do toho a jeden do toho. Čili bychom měli 2-2. 2-2, 1-2. Už tu nikdo není asi. Proč to tak dva? Jsem zavudl, jak se volá. Myslím, že George. Ne? Well, you handled yourself pretty nice, this is my friend George, já nevím teď. Let's say we make a pretty good team. We got lucky. Lucky? No, no. No such thing as luck. Now you see, I believe that everything happens. I do. And I can prove it to you. Now, this winter has been especially cruel. A few weeks back, I sent a group of men out nearby town to look for food. Only a few came back. He said that the others had been slaughtered. Get this, he's a crazy man traveling a little girl. He studied it to you. Everything happens for a reason. Don't get upset. It's not your fault. I'm just a kid.
Odkud? Nechápem. Takže jakože on měl nějaký ty, že jo? A on je asi zavlžoval. To tak, tak vypadá. Ale asi jo, je to tak možný. David se jmenuje. To jsi ty, David. To jsem já, úplně. That's not your concern. Move the fuck out of the way. You won't survive long out there. I can't protect you. Oh, thanks. Se vracíme zpět za Joelem. Bez koně? Ne, koně máme tady. Let's get out of here. Ten králík, jak tam je. Vypadá fakt jak plíšák. Plíšový králík. To možná je plíšák. Jsme tu. A už tam není králík. Není na druhé straně? Možná dala do batohu. Tady je Joel. Joel? I only managed to get a little bit of food. But I did get this. Nie, Ilu, nie. Move your arm. Jo. Ach. Well done. That's it. You're gonna make it. Kdo to je? Tak to jsou ti od toho Jamesa, teda od toho Davida. Tak se nezabíjet. Mám to hodně těžký. No, když uvidíme. Mám pocit, že přijdeme o koně. Kdyby bylo na mě, já na tom koni najdu. A půjdu tiše. Ale David říkal. Viděl, že se dá. Dobrá, myslím, že ale jakože na koni mě trefit nemůžu. To se nedalo tomu vyhnout. Dobrá. Dobrá. Co jsi trafil? Ale nechápu jak. What do they want?
já nemůžu stejně po cestě střílet, takže jako by bylo blbost, kdyby mě sejmoli jako. Se nemůže trefit. Až teď. Padli jsme do sněhu. Pohoda. Ale už nemáme koníčka. Co tomu před ním mám skryt asi? Skop, hop, hop. Dobré. Nic. To jsem předpokládal. Tu je něco? Ne, určitě ne. Pro jistotu, ale stejně vím, že tu nic nebude. Víme, že tady jsou poloprázdné ty byty, teda domy. Všeobecně všecko, protřepem s ovladačem. Co na co trepeš? Abych si dobil baterku. Ve hře. Tu někdo je, jo. Jsme viděl. Sejlo se to? Jo. Tu slepý. Škoda, škoda. Nic není? Ne. No, tohle je takové nouzové řešení. Tady jsem jako slyšel teď to, jak mě mohl vidět? Však se díval doprava. Co? No, on má dvoje oči. No. Stále tohle můžu udělat nepozorovaně. Zase wall hack. Zničující má jednu takovou výhodu. Víte skoro na 100%, že u nikoho nebudou skoro žádné věci, takže to v pohodě, že nějaké ty nemusíte dělat, nemusíte vůbec zabíjet. Což je jako výhoda, myslím, že. Stačí je tady odlákat. Co to můžu vzít, škoda. Mě zajímá, kde byly ty dva, kde byl nějaký šíp, jestli tady někde byl, to byla lékárna. Nebo spíš jídlo, ale... Byl strom. No vím, no, ale... Já vím, kde má žít, ale... To mě tady zajímalo. Nikdo nic nepočuje. Mám nápad. Bych jako mohl udělat teďka pif paf, jo, a zabít toho jednoho a... To udělám, no, ale teraz, spíš... No, teda stávám pěkně na těch schodkoch. No právě, že ale... Bych se prozradil a právě, že bych musel zabít i ty dva za mnou někde. Ale hádám nie. Já vlastně, počkej, já si můžu vzít tu brokovku od nich. Kámo, to jsem teďka to...
Toto jsem teď dodrbal. Jsem zdupal, kamo. Tady jste tři. Pěkně. Pěkně. Yes. Rychle. Ne. Tam jsou totiž podle mě tři. Tady nejsou jenom ti dva. Ano, ještě. Počkám, až sem přijde ještě jednou. To byl ten antikovid byl vedle. Tam je. Pokaž někde jinde. Hodně se bojím vystřelit, no. Tak teď? No. Dobré. Čic, škoda, že jsem se netrefil. Jako šaký je dole. No a předtím to první. Podle mě je tohle to poslední. Nikde, nikde. Oho, dobré. Dobré, Slepoň. To byl Slepoň, takzvaně, dámy a pánové. To byl Slepoň. Tady? Já myslím, že jsem. Už je hotovo. Tady je to. Jenom nespadnou do vody. To bylo jednodušší, než jsem čekal. Ty dvě mi napadaly, to bylo dobré, že jsem použil ty bomby. Ty mi hodně pomohly, jsem dal v podstatě triple kill, nebo dva double killy. Kolik tam bylo? 8 podle mě, tak nějak? 8, 10 možná? Tak teď by mělo být kontrolní stanoviště, podle mě. Aha, to jsem si mohl myslet. Kráma. A je to.
Je... No, je to možné? No, výborně. Tak tady budou další. On vydrží. No dobré. Takže jo, příště si projdeme tady tu pasáž a tady těch pasáží bude víc. Bude jich hodně, hodně. Pokud to počítám správně, tak bude jich ještě tak 5 tady těch stejných. Doufám, že se to mezi každou savne, protože jinak nemám šanci. Tak se mi to hoj.